Eliško Miloši, jaké jméno jste se rozhodli svému dítěti dát? Edvard Petr Miloš Kašpar. A co pro svého Edvarda Petra Miloše Kašpara od Boží církve žádáte? Křest. Chcete, aby bylo vaše dítě pokřtěno? Tím na sebe berete povinnost, že ho vychováte ve víře v Pána Ježíše a že ho budete učit milovat Boha a bližního, jak nás to Pán Ježíš naučil a jak nám to přikázal. Jste si této povinnosti vědomi? Ano. A teď, Petře, se tě ptám jako kmotra tohoto dítěte, jsi připraven rodičům v tomto úkolu pomáhat? Ano, jsem. A vás jako shromážděné Boží církve se ptám, jestli i vy Edvarda, Petra, Miloše, Kašpara přijímáte do svého společenství. Edvarde, Petře, Miloši, Kašpare, církev tě s radostí přijímá do svého společenství, jak jsi slyšel. A v jejím jménu tě označuji křížem, znamením našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. A také vy rodiče a vy kmotři, ty kmotře, můžete svého syna a svého kmotřence označit znamením kříže na čele. Výborně, a teď už náš katechumen, či jak ho nazvat, může vstoupit do kostela, aby poprvé jako křesťan spolu s námi slavil Eucharistii. Čtení z knihy proroka Ezechiela. Vešla do mě síla a postavila mě na nohy. Slyšel jsem, jak Bůh mluví ke mně a praví: Synu člověka, já tě posílám k synům Izraele, k odpadlému národu, který ode mě odstoupil. Oni i jejich otcové mi byli nevěrní až do dneška. Jsou to lidé drzé tváře a zatvrzelého srdce, k nímž tě posílám. Řekneš jim: tak praví Pán Hospodin. A oni, ať už poslechnou nebo ne, je to v skutku vzpurné plemeno, musí uznat, že byl mezi nimi prorok. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři a sestry, abych se pro vznešenost zjevení nepyšnil, byl mi dán do těla osten, posel to satanův, aby mě bil do tváře. To proto, aby se mě nezmocňovala pýcha. Kvůli tomu jsem třikrát prosil Pána, aby mě toho zbavil. Ale on mi řekl: stačí ti moje milost, protože síla se tím zřejměji projeví ve slabosti. Velmi rád se tedy budu chlubit spíše svými slabostmi, aby na mě spočinula Kristova moc. Proto s radostí přijímám slabosti, příkoří, nouzy, pronásledování a úzkosti, a snáším to pro Krista. Neboť když jsem slabý, právě tehdy jsem silný. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Marka.
Sláva tobě, Pane. Ježíš šel do svého domova. Učedníci ho doprovázeli. Příští sobotu začal učit v synagoze. Mnoho lidí ho poslouchalo a říkali celý úžaslí. Kde se to v něm vzalo? Jaká moudrost mu byla dána? A takové zázraky se dějí jeho rukama. Copak to není ten tesař, syn Marijin a příbuzný Jakubův, Josefův, Julův a Šimonův? A nežijí jeho příbuzné tady mezi námi? A pohoršovali se nad ním. Ježíš jim řekl, nikde prorok neznamená tak málo jako ve své vlasti, u svých příbuzných a ve své rodině. A nemohl tam udělat žádný zázrak. Jenom na několik málo nemocných vložil ruce a uzdravil je. A divil se jejich nevěře. Obcházel pak okolní vesnice a učil. Slyšeli jsme slovo Boží. Slyšeli jsme teď o tom z evangelia, jak Ježíš přichází do Nazaretu, kde vyrostl, a jak tam v sobotu promlouvá v synagóze mezi svými vrstevníky a spolurodáky a kamarády a známými. A jak tam už jsou ochotni a nakloněni ho přijmout a říkají, jaká moudrost mu byla dána a takové zázraky se dějí jeho rukama. Ale na poslední chvíli zabrzdí, protože si uvědomí, že tenhle člověk, který tady tak moudře promlouvá a tenhle člověk, který tady dělá takové zázraky nebo dělal takové zázraky a jak jsme o tom slyšeli, je vlastně náš soused a vlastně náš známý. A řeknou, copak to není ten tesař, syn Marijin a příbuzný Jakubův, Josefův a Šimonův a nežijí jeho příbuzné mezi námi. A nic z toho nakonec není. A dopadne to tak, že ho nepřijmou jako svého pána a spasitele. Proč? Protože ho přece známe. Byli jsme u toho, jak tady mezi námi vyrůstal. S námi chodil do jedné třídy. Tady na návsi si s námi čutal fotbal. Je to náš soused a byli jsme u všeho, co je spojeno s jeho životem. Tak co nám jako může říct a čím nás jako může překvapit? To bychom tedy rádi věděli. A nakonec to u nich Ježíš prohraje, protože není nic horšího než prorok, kterého dokonale známe. Takového proroka nelze přijmout právě proto, že ho dokonale známe. Já jsem si vlastně uvědomil Ježíš v Nazaretě, takže já jako velmi nerad sloužím mši svatou ve Staňkově, odkud pocházím, protože je to taková nepřirozená pozice. On mě vždycky jako někdo přijde pochválit, ale je to taková pochvala, jako když chválíte to desetileté dítě, které vám přišlo předvést, co se zase na ty housličky naučilo na hudebce a zahraje vám Ovčáci v čtveráci a vy mu zatleskáte a řeknete, jak je šikovné. A že tam vlastně nejde něco sdělit, to prostě nejde. Tam je to nastaveno jinak a nikdo o to nestojí, abych tam jako co si říkal, či co si sděloval. Oni se tam přišli podívat na toho ministranta, kterého znají a který je najednou oblečen v ornátu. No tak, aby se něco podobného nestalo s Ježíšem, i v našem případě, co se tam stalo v Nazaretě mezi jeho sousedy, známými a příbuznými. Ježíš Kristus je samozřejmě někdo, koho jsme přijali. Samozřejmě, že je to Pán a Bůh, vždyť to každou neděli recitujeme při mši svaté při vyznání víry. A samozřejmě, že teoreticky uznáváme, že má právo na náš život. Ale už se známe tolik let a už se známe tak dobře od našeho obrácení, že vlastně už nečekám, že by ještě něco v mém životě mohl vykonat, že by ještě něco v mém životě mohl změnit. Tak dobře, tak ano, přijímám ho a beru ho, ale všechny změny už proběhly kdysi dávno
a všechny příběhy evangelia už jsem dostatečně prorozímal, takže když se čte nějaké evangelium, tak už vím, čím mě to má oslovit a co mi to má říct. To už jsem si přece uvědomil 10krát předtím. A Bibli už jsem přečetl a všechny boje už jsou vybojované, tak teď už mi zbývá to jenom takhle vydržet až do konce. Když máme ty úterky přípravu na křest dospělých, tak tam třeba mnozí taky chodíte a poznáváte ty, kteří se připravují na křest. A u některých z nich tak člověk vidí, jak evangelium je opravdu tou silou, která mění jejich život od začátku. Obrací ho na ruby. Se slovy evangelia někdy svádí líté boje a prohrávají je a evangelium vítězí a berou to velmi vážně a mnoho věcí v jejich životě se mění. A člověk má z toho radost a kroutí nad tím hlavou a říká si, tak to je teda síla. Pak se tam samozřejmě vždycky vyskytnou také ti, u kterých máte pocit, že to tak není, a aby pro ně náhodou křesťanství nebylo nakonec jen nějakou nezávaznou okrasou v životě, jakože o nic nejde. A jsme nervózní z toho, že vlastně nemají moc potřebu chodit do kostela a nemají moc potřebu číst Bibli a nemají moc potřebu číst katechismus. Hlavně, aby už byli pokřtěni a měli to za sebou a aby už nebyli otravováni dalšími požadavky. Ale pak člověk najednou zabrzdí a řekne si, no jo, ale jestli to takhle nějak podobně není i u mě, akorát možná o pár krůčků dál. Jakože blíž církvi a blíž křesťanství. Bibli mám přečtenou a udělal jsem si životní zvyk schození do kostela a životní zvyk z ranních a večerních modliteb, ale že bych nějak toužil potom, aby se dělo ještě něco dalšího, a aby Kristus se projevil v mém životě jako živý a aby v něm něco udělal a něco vykonal a něco změnil, no tak to upřímně řečeno jako moc netoužím. A jestli vlastně nejsme na stejné lodi s těmi, kdo se připravují na křest a člověk jako krčí rameny nad tím, jestli to berou vážně. A já to jako beru vážně. Chodím každou neděli do kostela a co jako dál? To evangelium tam končí tím, že evangelista si povzdechne, že Ježíš tam nemohl udělat žádný zázrak. Jenom na několik málo nemocných vložil ruce, ale jinak žádný zázrak. Postoj Nazareťanů. Možná proto, že oni ho nechtěli, ten zázrak. Postoj můj. Zázraky jsou nebezpečné, hlavně žádný zázrak. Zázraky jsou nevypočitatelné, ponech si, pane, své zázraky a působ jenom tam, kde jsme se dohodli. Hlavně nevstupuj do mého života nikde jinde, než tam, kde jsme o tom uzavřeli smlouvu. Nestojím u Boha, který bude vstupovat do mého života jinak než tím přesně dohodnutým způsobem. Chci Boha vypočitatelného, kterému dovolím vstoupit do mého života při nedělní mši svaté, a ráno, když se modlím a večer, když se modlím, tak tam mi může jako potěšit srdíčko a dodat pár útěch, ale nic dalšího. Žádné další zásahy do mého života. O to jako nestojím. Zázraky si nech pro sebe, Ježíši. Staří duchovní autoři říkají, že jeden z rozdílů mezi tím, jak působí ďábel a jak působí Bůh, je v tom, že ďábel se někam cpe a všude, kde najde skulinu, tak se snaží vecpat dovnitř a že Bůh se nikam necpe. Ten čeká, jestli ho pozvu nebo nepozvu, klepe na dveře, jak návštěva, která není moc vtíravá. A jestliže otevřu dveře jenom na špehírku a řeknu, že nemám zájem, tak se omluví, že otravoval a půjde zase dál. Vchází jenom tam, kam je pozván. Emauští učedníci, ke kterým se Ježíš připojí, známe ten příběh z Lukášova evangelia, a když přijdou do Emaus, tak Ježíš dělá, jako by chtěl jít dál. A dělá, jako by chtěl jít dál,
aby to nechal na nich, jestli budou chtít ho pozvat i do svého soukromí nebo ne. Jestli pro ně zůstane jenom tím nezávazným poutníkem, který se k ním přidal, anebo jestli jim spadnou šupiny z očí, poznají ho jako vzkříšeného, poznají ho jako alfu a omegu, pána a počátek všeho, a jestli mu vydají svůj život nebo ne. Je to na nich. Pozvou ho, pak vstoupí, nepozvou ho, pak půjde dál. Tak když se tady má dneska stát křesťanem Edvard, Petr, Miloš, Kašpar, tak mu moc přeju, aby jednou, až se bude rozhodovat, jestli ho pozvat anebo nechat jít dál, aby ho pozval jako ti emouští učedníci. Aby mu jednou spadly šupiny z očí a pozval a poznal, že tento Ježíš, se kterým se dal do řeči a se kterým ušel kus cesty, tak je Pán a Král, vzkříšený, první i poslední. Ať se tak stane. Prosíme tě, Pane, za toto dítě. Dej mu účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi ho do společenství své církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni ho ve víře, ať vydává svědectví tvému evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Doveď ho do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodiče a kmotra, ať věrně následují, aby tomuto dítěti dávali dobrý příklad. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodinu, ve které bude dítě vyrůstat, ať v ní ustavičně přebývá tvá láska. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za sebe i za všechny křesťany. Obnov nás, ať si plněji uvědomujeme svůj křest. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, ať mají účast na spáse, kterou si přinesl celému světu. Prosíme tě, vyslyš nás. Svatá Maria, Matko Boží, svatý Josefe, svatý Jene Křtiteli, svatý Petře a Pavle, svatý Eduarde, svatý Kašpare, svatý Bartoloměji, blahoslavený Hroznato, všichni svatí a světice Boží. Všemohoucí Bože, poslal si svého jednorozeného syna, aby nás vyvedl z otroctví hříchu a učinil z nás tvůj svobodný lid. Pokorně tě prosíme, zachraň před mocí temnoty také toto dítě a dej, ať se na něm ukáže moc smrti a vzkříšení tvého syna. Buď s Edvardem, Petrem, Milošem, Kašparem po celý život a až bude pokoušen a bude bojovat proti duchu zla, jeho silou ať je Kristus. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. A teď Edvarda, Petra, Miloše, Kašpara pomažeme na prsou olejem katechumenu a budeme mu vyprošovat, aby jeho životní silou byl Pán Ježíš. Edvarde, Petře, Miloši, Kašpare, olej, kterým tě mažu, je znamením síly. Tvou silou ať je Kristus náš Pán a Spasitel, neboť on žije a kraluje na věky věků. Amen. Teď pojďme chválit Boha nad touto vodou, ve které za malou chvíli bude Edvard, Petr, Miloš, Kašpar pokřtěn.
Pojďme odpovídat: požehnaný jsi Bože na věky. Požehnaný jsi Bože Otče všemohoucí, stvořil jsi vodu a ona očišťuje a dává život. Požehnaný jsi Bože jednorozený synu, Ježíši Kriste. Z tvého srdce vytekla na kříži krev a voda a z tvé smrti a z tvého vzkříšení se zrodila církev. Požehnaný jsi Bože Duchu svatý, tebou byl Kristus pomazán, když vystoupil z vod Jordánu, a v tobě se křtí všichni, kdo v něj uvěřili. Bože, také tento tvůj služebník, Edvard Petr Miloš Kašpar, ať se narodí z ducha a z této požehnané vody. Vždyť církev za něj ručí svou vírou a ty jej křtem voláš k životu věčnému. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Ptám se vás tedy, a pokud můžete podle svého nejlepšího svědomí odpovědět, odpovídejte slovem ano. Chcete žít ve svobodě Božích dětí a zříkáte se proto hříchu? Chcete, aby vás hřích neovládl, a zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Zříkáte se tedy ducha zla a všeho, co působí, a všeho, čím se pyšní? Budu se vás ptát na vaši víru, a pokud můžete, odpovídejte slovem věřím. Věříte v Boha Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se narodil z Panny Marie, byl ukřižován, pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věříte v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme. A ona je naší slávou v Ježíši Kristu našem Pánu. Amen. Když jste tedy teď vyznali víru celé církve, chcete také, aby váš syn a váš kmotřenec Edvard, Petr, Miloš, Kašpar byl v této víře pokřtěn? Edvarde, Petře, Miloši, Kašpare, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha svatého. Amen. Chci vám opět představit nového křesťana a nového člena společenství církve, Edvarda Petra Miloše Kašpara. Zatleskejte mu, to je on. Teď ho pomažeme olejem křižmem na hlavě. Edvarde Petře Miloši Kašpare, všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu, dal ti život z vody a z Ducha svatého, přijal tě do společenství svého lidu a jako pomazal svého syna našeho Pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, označuje teď posvátným olejem i tebe. Neboť od této chvíle už patříš Kristu na věky. Amen. Edvarde Petře Miloši Kašpare, Bůh tě oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. A toto bílé roucho ať je znamením tvé důstojnosti. A rodiče a kmotr ať tě povzbuzují svědectvím slova i života, abys tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Amen. A kmotře Petře, zapal prosím jeho křestní svíci od paškálu. Světlo Kristovo, sláva tobě, Pane. Rodiče a kmotře, církev od vás důvěrou očekává, že budete v tomto dítěti světlo Kristovo opatrovat. Kéž Edvard, Petr, Miloš, Kašpar chodí ve světle Kristově. Kéž žije z víry až do konce. A až Kristus přijde, kéž mu vyjde vstříc a s jeho svatými vstoupí do jeho věčného království. Amen.
Pomáhej nám, Bože, ať nepromarníme veliké dary, které jsme od tebe přijali, a ať tě nikdy nepřestaneme chválit skrze Krista našeho Pána. Tak pomodleme se za tyto své bratry a sestry a chvalme Boha za dar jejich života. Ať vás naplní svým požehnáním, ať vás vede po vašich cestách, ať vám dává vděčnost za dar života, ať vás chrání ode všeho zlého a ať vás přivádí k sobě na přímluvu vašich křesních patronů a biřmovacích patronů a na přímluvu Panny Marie. Všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.